OK, takže ahoj, já jsem Ondra, je to nové video. A ano, jak vidíte, je tady update Fortnite Mares. A tady fakt plno nových věcí. A je ta první věc. I tady vidíte, a je new lobíčko prostě, jo. Tady dyně, svíčky a tak dále. Tady jak vidíte, tady v news, tady je teda skin nový, tady je ten skin toho týpka. Je to tady ten skin Deathfire. Pět s tím hezkým maťuškem normálně, jak vidíte, který jakože i svítí potom v té hře. Pak to je ten Dark Shark. Taky tady je celkem tady hezký pickaxe. Pak to je dál normálně tady ten Six Shooter, tady takovej lepší revolver by se dalo říct asi. Jo. Pak to jsou tady ty challenge nový, tady Fortnite Mares Challenges. Tady part 1, 2, 3, 4. Tady teda máte tady jakože to padání hezký, pak ten contrail. Pak tady máte hezký ještě glider. Tak jo, pak ta part 1. Destroy blablabla, jasně Cube Monster. Posud tady ty nový příšery, ty gulové. Pak tady deal damage, blablabla, tu Cube Monster samozřejmě. Blablabla a blablabla, jo. Tady je logicky v té hře budou nový zombíci, to je úplně jasný, že jo? Tak jo, tady je Fortnite Mares solo a play a uvidíme. Jo, by the way lidi, je tady ještě jedna věc. Fortnite Mares trailer od Epic Gamesu, tak se ho pustíme ještě. Taky jak jste viděli v traileru, tam ta koska bootlejku explodovala a je to mega epické. A u těch jakože run, který tam byly dřív, jsou nově ty zombíci, tam ty Cube Monsters. Až je uvidíme. Tak je loading, omg, to bude epické. Nebejte lidi, samozřejmě ještě budete lajka odběru, že to bude moc super, tady třeba dneska hajt 2K lajku, jo? Takže jo, tohle teda je co tady ta věc, co to je sakra. Nice, ok, úžasný. Jak to lidi vidíte, tady mám tady, že tady ty kile jakože normálně těch zombíků vpravo nahoře u té mapy a jakože lidi prostě. Lidi, dívejte, nový revolver, tady mám v ruce normálně, co to je, ten Six Shooter. Jak to funguje, ukažte. What the fuck, počkej, to je damage. Damage je tam malinký, počkejte. Ty kráso. Halo, to je epický hrozně moc. To je mega hodně epický, tady ten Six Shooter. Lol, ty kráso. Čavoši, jak se máte? Oh, ty kráso, tady tam prostě nový Battle Bus. Oh my god, tak jo, kam teda půjdeme, hejte se lodi. Let's go třeba here, ok? Nebo, ok, dobře. Ten pro mě. Taky lidi uvidíme. Kde pak někdo je. Ok. Tady je past a zbraň, sakra. Jsem bez ničeho, paráda. Nice. Oh, tady je zbraň, to chci. Halo, proč to nefunguje dolů? Dobrá no, tak GG no. A ještě tak bude. Tady je taky zbraň, dobrá paráda. Hele, jestli dolů, prosím, jestli dolů. Halo. Už to funguje, paráda. Tak jo. Já mu umři, běž pryč, normálně hezky, jo. Pajdolo je co pod tím odlejkem. Asi nic, co. Jde se lodi, tady půjdeme sem pro naklásky, tady v té runě půjdeme. A je třeba něco v té runě, je to možný. Halo, co to je, ty zombíci. Já mám umřít, prosím tě, jo? Ryb já málem. Tak jo, tady je co, Deagle, super, stolky a zombíci, sakra. Kamo, kša! Kamo, ne zombíku, běž pryč! Kamo, sakra! Oh my god, what the fuck, to je fakt docela divný. No, týmem, jo? Týmem. Já mám v čilu. Je počkej, to jsou lidi mají shieldy z těch zombíků. Ne, no jo prostě. Tady prostě těch zombíků jsou jakože shieldy nový. To je parádní. Tady prostě tady shieldy z těch zombíků normálně padají. To je úžasný. To je parádní věc. Oh shit, sakra. Něco se lidi, bude se hezky jakože vyhluju, jo. Zombíku. Píš pryč, sakra. Pumpa tady je normálně ještě, pumpa, nice, paráda. Zombíku, co děláš? Umři. Nice, už jsem umřel. Nice, paráda. Jo. A já se hezky vyhluju ještě předtím radši. Jo prostě. Těch jakože zombíků jsou jakože hezky shieldy. To je parádní. Deagle paráda. Zombíku běž pryč, to jsem. Já tě kámo krumpáču. Sakra. Umři. Umři kámo, umři, pojď. Nice, ty krása, jako paráda. Jo, počkejte. Ono jo. O, počkejte, takže Battle Bus musíme destroynout, to je jasný. Tady máme náboje, no. Pojď sem, kámo, umři, pojď taky umři. Dobře, furt to prostě nevím, kdo vyhrává, jo, upřímně, furt nevím, kdo vyhrává. A to je jasný prostě, ale prostě musím tady jakože ničit určitě, to je jasný. Hele, běž pryč. Taky běž pryč, kámo. Čau, tady má náboj, no. Hodně ryb má náboj, lidi. Dá si zbět. Což, zbět je prostě obr. Bum, moře, kámo. Nice, paráda, už to mořel. Tady jsou někdo se náboje. Pojď, už to dáme. To vyhrajeme, pojď. Znič se konečně, znič se, pojď. Hele, běž pryč. Taky běž pryč. A ryb náboj zase do toho. Lava, hlava. Lidi, dívejte. Je to pryč, hro. Jo, vyhráli jsme. Asi možná. Oh shit, oh shit, oh shit. Oh shit, zombíci z tohohle jsou. Nice. Ty krása, jako paráda podle mě. Tohle je mega epický, tohle fakt jakože mega epický. Tohle je mega hodně epický. Tak jo. Teammate, pak seš. Teammate, where are you? Teammate, pak si prosím tě. Ale dívejte, tady to taky tady zjistíme hezky určitě. Tak jo. Umři, kámo, umři. Kámo, už prosím tě, umři konečně. Nice. GG lidi. A tady jsou další. Jo, vyhrali jsme lidi asi. Boogie bomba. Lol, tady prostě taky plno věcí. Tancujem, kámo, paráda party. Ty krása, omogla Fortnite, taková parádní hra. Tady ještě někdo. Zabijem ho, pojď. Pojď sem, zabijem ho, pojď, zabijem ho. Pojď sem. Pojď sem týpku, zabijem toho týpka. To je nějaký enemy. Ty krásu, tady prostě killy. Ne, ne, ty umřel, ten Max umřel. Max, ne, ty jsi umřel. Halo. Ne, lidi, ryb Max. Hele, tady ten nový Six Shooter. Co to dělá? Pevon, ta zbraň zelená? Ne. Je to lidi, tady k němu. Pomocí tohohle riftu. Kde je ten můj skar, hezky tady. Týpku, co pak máš prostě za zbraň zelenou? Co to je? Zajímá docela. Ten typek je schovaný. Tam je někdo. Jen tam. To je mega divný prostě ta zbraň zelená. Co to je? Ok, lepší je deagle. Kam jasně, kam nubáku, jasně. Jsem byl bez dřeva. Rypia. Tak jo, bajda uvidíme. A proč to taková mlha normálně tady jakože v té hře? Docela divný. Ale ok. Proč ne, že jo? Prostě Halloween, tak jakože tady prostě mlha tomu patří určitě. To je jako určitě, jako jasný, ale tak ok, v pohodě. Tady ta panka jsem hezky, tady pár lidí konce už je, že paráda a uvidíme. A já úplně blbě, asi budu bez ničeho. No, chytrý Ondry. Velice clever. Oh shit, mám SMG boss, ok, nevadí. Pojď, umři. Umři, super, tady mám dualky ještě, paráda dualky. Ha, kša, pojď sem. Pojď sem, umři. Nice, paráda. Jo, ryb náboje, ryb všechno, nevadí. Hlavy hezky dáme všem. No paráda. Hele, umři, prosím tě, umři, kámo, jo? Klid. Teď konce ještě MK, paráda, úžasný. GG. Zombici, depak to sakra. Zombici, veráriu. Tady je zombie. Bum, dvě hlavy hezky dáme, další hlavu dáme. Další dáme hlavy hezky, tak jako paráda prostě, jo? Tady takový tady boty hezky, proti mě choděj. Nice. Oh, Ristu go, ne, paráda, úžasný. Miluju Fortnite. Tady je co? Hele, kámo, co děláš? Kámo, klid, jo? Klid, kámo, klid. Hello, chudá se zombík. Oh, hevina? Halo, ok. Why not? Jako proč to tady prostě hevina tady z těch zombíků padá? Jako ok. Bum, hezky hlava, další hlava, další. A mám dřevo lidi. Mrtvej týpek, paráda. Ne, moje hádka, kámo, moje hádka. Nice, paráda, mrtvej, dobrý. GG. Pomoří pořádně. Dobrý, paráda. A ten jdu dokonce, jenom bojuju. Ryb týpek. Ryb vonu. Oh my god, proč? Všude úplně zlomyslí jsou, úplně všude, prosím, já umřu, lidi, já asi umřu, no. Víte co, ty ber ducha dobrýč. Vidí mě s duchem? Vidí mě? Neviděj. Oni prostě nevidí s duchem, nevidí s duchem normálně, když jsem, ok, nevadí. To po nich, to jsou tady shieldy plný mít. Z nich. Umři, pojď, umři, ráď paráda. Umři taky hezky, umři, umři. Umři. Ty kráso, oh my god. Mluv Fortnite. Ha, ty umři, jo? Ty umři hezky. Ale umři, kámo, dobrá, už jsem umřel. Tady moje lidi hápka, takže jo, no. Tady je co, kuš lidi. Ukažte, jak to funguje, tak už nová, jak funguje. Jak je hodně špatná. A to lidi ubírá 200 do hlavy. Cože? 200 do hlavy ubírá takovou, děláš si srandu ze mě? To si děláš srandu, kámo. Kámo, to ne. To je mega OP, lidi. 200 do hlavy to prostě ubírá, 200 do hlavy. Fakt, že jo. Halo? To co prostě, tak už. To je tak mega OP teď nově, po tom updateu. Ok, nice, tam tady je další kilo, hezky paráda. Čím to dělám? No scope. Boom. Ok, cože prostě. Ok. Love Fortnite lidi. Tady bylo mě ještě pár lidí bude možná. Vejc lidi, tohle je Soaring. Tohle je Soaring mod. Oh, tak to jo, Soaring mod. Jako proč ne? Nový materiál. Skoro. A to může být bojky lidi, ale jakože ryb před třem, no. Ok, tak už je k ničemu lidi. Tak už je opět mega k ničemu. Nech mě napakuje. Nemám nic čas sebou bojovat, upřímně. Tak jo, jak jste viděli, fakt to je mega hodně epické. Fakt, že prostě jo. Každopádně se vám video líbilo, tak budu za odběr, to bylo super, třeba i za like a pá, příště, čus, čus, čus.